Slunko svítí, teplo je. NNL je tady, NNL je i tam. Všude kam se podívám. L je tady, L je tam, všude kam se podívám. L je tady, L je tam, všude kam se podívám. Proč se natáčíš, ty vole? Tata! Jseš mediální, vole. Prdele, to jsem globál. Tady ta... Ale v Hustleru zatím neučím tu. A, Martine, ahoj. Ale poprvý jsem byl... Uka, Maťo. Maťo, Uka. Krása. Takže cesta do Švédska je těžká, ty vole. Kdo nejel, prohloupil. From? Nepije s náma, pije proti nám. To je pro Bada tohleto, ty vole. Prohloupil, vole. A pro Alvareze. Bade, ty čuráku, ty vole. Víš něco, řekneš, že jedeš, tak jeď, ty vole. Hovado. Já to nebyl.